První semifinalové zápasy ligy mistrů jsou za námi, no a nás čeká klasicky rozebráno. V pondělí rozebráno nebylo, protože mi vypadl doma net, respektive prostě nestihli jsme ho nahodit, bla bla bla, dlouhá story, ale nebylo kvůli tomu rozebráno, protože jsem neviděl spoustu zápasů ve vík z víkendu. Takže jenom takhle v rychlosti, dával jsem to na Instagram, ale možná ne všichni jste to zachytili, takže abyste o tom viděli všichni. No a co uvidíte v dnešním videu, tak... Klasicky si zhrneme prostě všechno, co se stalo, ukážeme si hráče, hvězdu, zklamání kola a primárně se podíváme na oba zápasy, jak Ajax s Tottenhamem, tak Barcelonu s Liverpoolem. Oba dva zápasy se rozebereme víc do no a na konci nesmí chybět ani oblíbený tým týdne. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Fotbalné TV. Výsledky zápasů Tottenham Ajax 0:1, 1 Barcelona Liverpool 3:0. 0 Hráčem kola pro mě nemůže být nikdo jiný než fotbalový bůh Leo Messi. Jestli ho někdo kritizoval za výkony ve velkých zápasech, tak teď už nemůže říct nikdo vůbec nic. Naprosto ovládl celé utkání, byl u všeho nebezpečného a byl to právě on, kdo Barceloně pomohl vyhrát zápas takovým rozdílem. Naprosto vynikající výkon po všech stránkách. Nejenom, že dal sám dva góly, ale svým spoluhráčům vytvořil minimálně další tři stoprocentní gólovky. Nejenom bohužel všichni tři selhali. A k tomu se ještě dostaneme, protože vám ty šance ukážu, ale toho bylo kolo, ve kterém byl Messi absolutně, absolutně bezkonkurenční a nebylo o čem. Ani chvilku jsem nepřemýšlel, koho dám jako hráče kola. V objevu kola se tentokrát podíváme na Karlese Aleniu, talentovaného odchovance Barcelonské akademie. Proti Liverpoolu odehrál sice jenom pár minut, ale je to produkt barcelonského fotbalu, je z jejich akademie a z mýho pohledu je to hráč, který stojí za to sledovat. A víte, že tuhle rubriku často používám tak, že tady ukážu nějaký mladého hráče, který ho třeba stojí za to se na ní podívat, zaměřit a tak dále. K tomu zápasu ale asi nic moc neřeknu. Bude to mít určitě hodně těžký, protože příští rok jde do Barcelony de Jong. Je možný, že mu ale třeba uvolní místo někdo jiný. Jo? To už se tady můžeme jenom spekulovat, ale stále mu je pouze 21 a talentu má dostatek. Je to hráč z akademie, co znamená, že by se na něj mělo pohlížet o něco lépe než na ostatní hráče, kteří přijdou pouze na přestup, ale uvidíme. Barcelona přece jenom už není taková, jak jsme byli zvyklí za Guardiolu. Je to teďka trošku jiný. Já sám jsem zvědavý, jestli Alena dostane šanci přímo v Barceloně nějakou větší příští rok a nebo zkusíš čistí někde jinde, protože nemyslím si, že by měl sedět ve 22-23 letech na lavičce, ale měl by pravidelně hrát, ať už to bude v Barceloně nebo někde jinde. Sklamání kola zase pro mě hrozně složitý někoho vybrat. Prostě nikdo ne nehrál tak tragicky, že by byl vyloženě zklamání, ale jelikož tu rubriku teď mám vždycky, já někoho tam dát musím, tak nakonec jsem se rozhodl pro Dembeleho, který sice taky přišel pouze na pár minut, ale v posledních sekundách zápasu měl naprosto jednoznačnou šanci, kterou mohl dostat Barcelonu do finále prakticky už první v prvním zápase, samozřejmě. Je to hypoteticky, protože nebyli by ve finále, ale náskok 4-0 už by byl fakt jako úplně unreal. Navíc Barcelona prostě neprohraje o 4 góly, takže stát se může všechno. Viděli jsme, co se stalo v zápase s Římem, ale myslím si, že tenhle gól už by zlomil prakticky i nějakou tu psychickou naději Liverpoolu. No, bohužel se to ale nestalo, nebo bohužel pro Barcelonu se to ale nestalo. A můžete si říct, že prostě nedal jednu šanci. To stejně tak nedal Salah a spoustu dalších hráčů, ale šlo mi spíš o to, jakým stylem tu šanci zahodil a mě u něj někdy fakt přijde, že to má úplně na párku a že to vůbec neřeší, jo? že jak kdyby ho to nezajímalo. A stejně tak mě to připadalo i teďka v tom zápase s Liverpoolem, kde on prostě zahodil tu šanci a pohoda nevadí. Tak jde, jde mi trochu o ten jeho přístup, který za mě není úplně vždycky OK, i když Dembele je jeden z mých oblíbenců, ale za tohle zkrátka nemůžu pochválit. Ale teďka už se jdeme podívat na ty dva zápasy. Začneme utkáním Tottenhamu s Ajaxem, který vyhrál Ajax 1-0 potom se podíváme na Barsu s Liverpoolem. Co se týče teda tohohle zápasu, tak v Nězozemsku odložili celý ligový kolo kvůli tomu, aby měli hráči Ajaxu více času na přípravu, takže měli o čtyři dny volna více. Co se týče sestav, tak Ajax nastoupil se svojí klasikou 4-2-3-1, jak je známe celou ligu mistrů, nic překvapivého, ale, ale opakují to, co jim letos skvěle funguje. Jo, prostě tady jako útočník stahuje se do zálohy, mají převahu uprostřed hřiště, protože tam mají hodně hráčů. jak se taky často stahuje do středu, Neres naopak chodí na dlouhý náběhy za obranu. Zkrátka jsou tam nějaký mechanismy který Ajax používá neustále a funguje jim to, nemají důvod to měnit. Počet měl mnohem složitější situaci, protože kvůli zranění chyběl Kane, Wings, Orier, 100% fit nebyl ani Sisoko, který musel zůstat na lavičce a kvůli kartám chyběl také Son. To máte minimálně čtyři hráče základní sestavy. Jo, minimálně. A jakoby hráči jako Kane, Wings, Sisoko nebo Son jsou extrémně důležitý pro Tottenham a počet by ani chvíli nepřemýšlel, pokud by je měl k dispozici, okamžitě by všichni čtyři hráli základ. Tam jako není moc prostoru pro nějakou diskuzi, tak to prostě je, ale bohužel je k dispozici neměl a musel teda nějakým způsobem experimentovat, zkusil rozestavení se třemi stopery, taky nic překvapivého. prostě počet zkouší, mění ty rozestavení, není to trenér, který by měl jednu věc a tu hrál pořád dokola. je to trošku takový ten typ trenéra, který rád mění věci, mně osobně je to sympatičtější, protože vidím, já, já, mám potom ve videích jednak na co reagovat a mě osobně tyhle taktické změny baví, protože přijde mi to prostě fajn. Co se týče prvních 30 minut, tak to byla totální dominance Ajaxu. jako hmm, jakoby really ovládli celý hřiště, nebo ne, chtěl jsem říct celý střed hřiště, ale nebyl to jenom střed, ovládli úplně celý hřiště a hráči to musí nebyli schopní dát dvě přihrávky po sobě a to ani jako nepřeháním. Prostě ten pressing Ajaxu byl tak agresivní, a v, dob v, dobrým slova smyslu. Nebylo to agresivní, že by faulovali, ale dojížděli hráče, ale všechno čistě. Ale takovým tím, až bych řekl anglickým stylem, každopádně za mě fantastická práce, co se týče Ajaxu při pressingu. Tam bych je za tohle chtěl extrémně, extrémně pochválit. A klíčový bylo, jak už jsem říkal, přečíslení uprostřed hřiště, protože Spurs zde měli o hráče méně, vzhledem k tomu, že hráli na tři stopery. Navíc Ajaxu se tam už klasicky stahoval Tadyč, aby pomohl ostatním záložníkům. No a zároveň se do středu hřiště tlačil také Zijech. To jsme mohli vidět tu u prvního gólu, že zaujmul pozici uprostřed hřiště. No a kolmou přihrávkou potom našel Van de Beka, který měl dostatek času nejenom zakončit, ale prvně naznačit střelu, čímž si Jory se posadil na zem a následně mohl bez problému poslat míč ke vzdálenější tyči a jak vedl 1-0. Ještě se kontroloval offside, ale nebyl to, protože Trippier tam nechal nohu, i když to na první pohled vypadalo a já jsem si myslel, a tuším, že i na storíčku jsem říkal v první řadě, že si myslím, že to bude offside, ale pak, jak to zkontroloval VAR, tak tam bylo jasně vidět, že Trippier tam nechal uh, jednu nohu, prostě tu, tu zadní a... Nebyl, nebyl, to offside ani náhodou. Další golovku měl znovu Van de Beek, ale v téhle situaci ještě mohl přihrávat Neresovi, který by jenom doklepával míč do, do prázdné branky. Jo? Takže to jsou zase situace, ve kterých je znát, že jsou ty hráči a jak jsou mladší. Protože v momentě, kdy, kdyby už měl. Takhle, samozřejmě, nemusíme se bavit o tom, že pokud by mu bylo 26, tak to přihraje, ale je to už něco, to už nějaký zkušenosti a víte co, je vám 22, hrajete poprvé takhle důležitý zápasy a chcete být dvě tou hlavní hvězdou, což já i chápu, že vystřelil, ale reálně, kdyby přihrál Neresovi, je to 2-0 a nic se prakticky neřeší a, jak, když to trochu přeženu, tak je ve finále. Samozřejmě, Tottenham by byl schopný otočit i výsledek 2-0, ale víte prostě, co myslím, měl to přihrát, ale stane se. Početí na tohle samozřejmě musel reagovat, protože Ajax měl totální převahu a pokusil se teda změnit rozestavení. Přešel na 4-3-3 s tím, že Rose se posunul do zálohy, což není poprvé v letošní sezóně a už v předchozích rozebránech jsem na tenhle tak upozorňoval. Ale levého beka posunul Fertongena a týno tímhle tahem dostal víc hráčů do středu hřiště, což bylo naprosto klíčový, protože Ajax zde dominoval a reálně si prvních 30 minut hráči totnemu nebyli schopni dát tři přihrávky, jak už jsem říkal. Takže bylo to správné rozhodnutí. Samozřejmě potom se to změnilo, k čemu se ještě dostanu, ale z mého pohledu naprosto správný tah. Škoda, že takhle nešel od začátku, ale cením, že nečekal do poločasu, ale zareagoval ještě během první půle. Jo což ne každý trenér dokáže. A zároveň to je i o tom, že už hráči ví, co mají od něj očekávat. Jo. Ono není jednoduchý v takovém extrémním peklu a, a každý tam křičí, tak není snadný předat ty instrukce. A zároveň to ukazuje i, jaký, jak už si rozumí s hráčem, nebo hráči, jak už ho chápou. Jo, zkrátka, už, on už něco ukáže a okamžitě celý tým ví, co má dělat. Jsou připravený na různé změny. A možná tohle je varianta, kterou probírali třeba před zápasem, že je možný, že se k něčemu podobnému bude schilovat. Ten pressing Ajaxu byl skvělý. Ale přece jenom na to měl Tottenham odpověď. Sice ta odpověď nebyla úplně ideální, a nefungovala, ale byla to podle mě jasný taktický záměr, jak překonat ten br brutální pressing Ajaxu. Jo, byl to dlouhý míč na Jorenteho, což není ničím úplně překvapivý, protože on je prostě silný v těch osobních soubojích. A cílem bylo dostat hráče okolo něj. Jo, ať už to je Lukas, Eriksen nebo Ali. Jenom problém je, že v týmu chyběl Son, to znamená, že se tam měli jenom jednoho rychlostně, nebo jeden rychlostní typ hráče, což byl Lukas, a jak si ho jednak dobře hlídal. A zároveň jo, hráči Ajaxu to dělali tak chytře, že vždycky jeden hráč, většinou Blind nebo delikt šli do souboje s Jorentem a ten druhý, a případně ještě jeden z defenzivních záložníků, se pohybovali velice blízko Jorenteho. To znamená, že v momentě, kdy mu míč odskočil, okamžitě byli u něj. A prakticky ono nejde ani, aby vám neodskočil, když máte soupeře na zádech a máte vybojovat dlouhý míč. Takže tohle bylo něco, kde ho Ajax dokázal uh, zdvojit a díky tomu eliminovali to, že když Tottenham chtěl překonat, dlouhým pasem ten pressing oni prakticky tímhle způsobem rychle získali míč okamžitě ho poslali zpátky a začali tlačit na obranu Tottenhamu Jenomže o pár minut později přišlo zranění Fertongena, který se srazil s brankářem Ajaxu Onanou a začala mu týc krev, byl značně otřesený, takže musel, musel střídat, ale v tomhle případě já bych třeba brankáře Ajaxu ani nějak nevinil. Jednak se tam srazil i s Tobym, kde mu vlastně dal hlavu do temene, respektive prostě ze zádu do hlavy, plus tam vletěl loket Onany, ale tohle je něco, co brankářům prochází a správně to nebyl odpískaný faul. Zkrátka fotbal bolí a jsou to boje, který jsou součástí toho fotbalu. Takže neviděl bych v tom určitě žádný záměr. On, ona prostě si šel pro ten míč, on musí, jako Golman musí vzít buď míč nebo hráče. A když je to golman, rozhodčí vám téměř nikdy nepískne faul takhle ve vzduchu. To, je, to jsem se ještě nikdy neviděl, že by rozhodčí pískl proti golmanovi faul takhle ve vzduchu. A jestli si nějakou situaci pamatujete, hojte určitě odkaz do videa, nebo hojte odkaz na video do popisku, ne do videa, však to znáte. Hojte mi tam klidně odkaz, protože by mě zajímalo, jestli třeba najdete nějaký souboj, ve kterém golman vyskočil do vzduchu a rozhodčí potom odpískal penaltu, jakože prostě faul toho golmana. A to mě něco zajímalo. Zároveň to ale znamenalo, že že musel střídat a do hry mohl přijít Sisoko. Formace zůstala stejná, pouze se Rose vrátil na levého beka a jeho místo uprostřed zálohy zaujmul Sisoko. Tottenham hrozil primárně ze standardek, jednu takovou šanci měl Toby, ale hlavou branku těsně přestřel. V druhém poločase už byli hráči Tottenhamu mnohem vyrovnanějším soupeřem a hráli lépe než Ajax. Reálně si myslím, že v druhém poločase byl Tottenham lepší. Jako klíčový jsem viděl určitě nasazení Sisoka, který prožívá fantastickou sezónu a znova dokázal, jak moc klíčový současný Tottenham je. S jeho energií a fyzickou silou šla hra Spurs okamžitě nahoru a přestože si nedokázali vytvořit nějaký velký šance, tak se mi hra Tottenhamu v druhém polčase líbila. Naopak to byl ale Ajax, který si vytvořil největší šanci druhého poločasu. Konkrétně Tadic našel Nerese, ale ten v dokonalé pozici trefil pouze Tyč Jorisovi Branky. Zápas teda skončil 1-0 pro Ajax, což je naprosto perfektní výsledek pro holandský zázrak. Jo, prostě střelil go na hřišti soupeře, vyhráli, mají naprosto ideální situaci do domácí odvety. Na druhou stranu je, ale, je to ale pro ně novinka, protože poprvé budou hrát odvetné utkání na domácím hřišti a poprvé do něj jdou jako favorit doteďka neměli co ztratit, ale poprvé na ně bude nějaký větší tlak a já jsem osobně zvědavej, jak se s tím dokážou poprat, protože bude to úplně jiná situace, než kterou doteď měli. No a jedna taková novinka, nebo spíš fakt na závěr tohle zápasu, tak Ajax se stal teprve třetím týmem, který vyhrál v Lize venkovní zápas v osmi finále, čtvrtfinále i semifinále Ligy mistrů. Předtím se to podařilo pouze dvěma týmům. Bayernu v sezóně 2012-13 a Real Madrid v sezóně 17-18. Takže, a jak s tímhle zlomil rekord? Protože nikomu jinému se to předtím nepodařilo. Jenom těmhle dvou týmům a my si moc dobře pamatujeme, jak silný byl Real, anebo jak silný byl Bayern pod Heinkesem, když vyhráli tolik ligu mistrů. Každopádně teďka už jdeme na druhý zápas, nechci, aby to video mělo zase půl hodiny a dost možná dneska, jak to vidím, tak to bude moc dlouhý. A no, snad ne tak moc, sorry Dave za ten střih. A druhý zápas teda bude samozřejmě Barcelona s Liverpoolem, skončilo to 3-0 pro Barcelonu, jednoznačný vítězství, ale my se podíváme trochu víc na ten zápas, protože nemyslím si, že to bylo až tak jednoznačný, jak se může zdát podle výsledku. Sestava Barcelony nás ničím extra nepřekvapila, snad jen nasazení vydala na úkor Artura nebylo úplně očekávané, ale chápu, proč to Valverde udělal. Očekával od Liverpoolu fyzický a důrazný styl fotbalu, tak do sestavy vložil typického bojovníka Vidala, který neuhne ze žádného souboje a naopak je schopný rány ještě rozdat. Zbytek sestavy byl podle očekávání asi žádný velký šok pro nikoho, kdo sleduje Barcelonu pravidelně. Zkrátka, tohle je Valverdeho oblíbená jedenáctka. A naopak v kádru Liverpoolu došlo k několika nečekaným změnám. První byla teda vynucená, protože Firmino nebyl zdravotně fit na celých 90 minut, takže zůstal pouze na lavičce. Nahradil ho Vinaldum v pozici falešní devítky a mnohem větším šokem pro mě ale bylo nasazení Gomeze na pravý beka. Jednak příliš nerozumím vynechání Arnolda, který hraje celou sezónu skvěle a několikrát jsem ho v posledních zápasech vybral do týmu kola, ať už to bylo v Lize nebo v Premier League. A hraje fakt výborně, jednak s dopředu, jednak směrem dozadu. Zkrátka nevidím v něm, nebo nevidím žádný důvod, proč by neměl hrát a navíc Gomez je primárně stopper a půl roku teďka nehrá kvůli zranění nebo skoro půl rok, prostě nikdy na začátku prosince nebo na, na, konci listopadu tuším hrál naposled, takže tenhle tak byl pro mě hodně překvapivý a nedokážu si ho vysvětlit, pokud to někdo chápete, zkuste mi to napsat do komentářů, proč si třeba myslíte, že Klopp zvolil právě Gomeze, zkuste mi to hodit do komentářů, jediný co mě napadá tak jsou standardky, ale to si myslím, že by bylo úplně jako mimo, kdyby se rozhodoval podle, podle standarde, když Gomez není nějak extra gólový hráč, jenom je samozřejmě vysoký, ale nevím, zbytek se stavě mě nějak nešokoval, a, takže asi tak, zbytek už klasika, co se týče Liverpoolu, samozřejmě bez Firmíňa. Úvod zápasu vyšel lépe ale Barceloně, která několikrát dokázala vybruslit z liverpoolského pressingu a takhle přišel i ten první gol Barcelony. Přenesli dlouhý míč, respektive vydal, přenesl dlouhý míč na druhou stranu hřiště, kde se k němu dostal úplně nehlídaný. Nejdřív Kutíňo, potom Alba, no a Alba, když už se dostal do té pozice, kdy může centrovat, tak Henderson ho nedokázal, nebo ne, nedokázal, ale spíš mi přišlo, jako by se nebál toho, že Barcelona bude centrovat, jako by chtěl, aby odcentrovali. Jo, to, to, může to být taktický tah, může to být jenom něco v hlavě Andersona, že, že nechtěl, aby dál kombinovali, ale prostě realita byla taková, že Alba poslal naprosto dokonalý centr na Suareze, ano a ten už potom neměl prostě žádný, no ne žádný problém, ale pořád to pro něj byla složitá situace protože musel míč usměrňovat ve skluzu, ale povedlo se mu to a dostal míč za záda Alisona, poslal Barcelonu do vedení 1-0 a mimochodem to byl první gol Suareze v letošním ročníku Ligy mistrů. Úplně první gol. Doteďka, nedal let... prostě, doteďka letos nedal v milionářské soutěži žádnou branku. To celá zajímavý na to, že je to Suárez útočník, který prostě jsme zvykli od ní, že, že, dává spoustu gólů. No ale aby toho nebylo málo, tak poslední gol, který Suarez střelil v Lize mistrů, byl právě do sítě Alisona na, ale ještě v době, když chytal za AS Řím. V zápětí se ale do obrovské šance dostal Mané, jenže mu nevyšel úplně dobře krok a branku přestřel. Další šanci měl znovu Liverpool, když se do dobré střelecké příležitosti dostal Milner, ale Štegen jeho střelu na zadní tyč dokázal vyrazit. Další velkou šanci měl znovu Milner, ale míč mu trochu zůstal pod nohou, nebo respektive byl v úplně dokonalý pozici. Salah mu skvěle přihrál, ale přišlo mi jako podobně jako u Maného, že mu úplně nevyšel krok a potom střela nebyla dostatečně razentní a Stegen neměl problém skrotit. Teď už se přesouváme do druhého poločasu a začínáme obrovskou šancí vydala, jenže ve skvělé pozici ještě hledal přihrávkou Suareze, což schytal i od Messiho, protože vydal mohl úplně v klidu střílet a buďte si jistý, když vás seřme Messi, tak už to není úplně sranda, protože víte, že jste něco posrali. Jo. Valverde se snažil reagovat na šance Liverpoolu tím, že stáhl ze hry Kutýňa a nahradil ho Semedem, čím se přešlo na rozestavení 4-4-2 a dodalo to Barceloně mnohem více defenzivní stability, navíc na levém křídle zdvojili Maného. Taky důležitý point, protože Mané byl podle mě, nebo byla to jenom otázka času, než se přes Sergio Roberta zase dostane do nějaké šance. Takže to, že nasadil se na pravý beka, posunul Roberta trochu dopředu, na pravou zálohu, tak za mě vynikající tah, s tím, že chtěl si prostě pojistit vítězství 1-0, to bylo od Valverdeho jasně vidět a je to takový ten typický jeho krok. V, to, v tomhle případě s ním naprosto souhlasím. V prvních 15 minutách se ale změnilo úplně všechno. Nejdříve přišel gol který mohl dávat už Suarez, ale trefil pouze Břevno. A zároveň tady bych chtěl teďka upozornit na Messiho, který dal gol. Podívejte se, v jaký pozici je Van Dijk v momentě, kdy Suarez střílí. Před Messim, jenže... Závěr situace vypustil a pro Messiho to poté byla jednoduchá práce, míč doklepnout do odkryté branky. Ale on není to o tom zakončení. Když se podíváte na to zakončení, když si, OK, tak to bylo easy. Ale je to o tom dostat se do té šance a Messi byl ten, kdo mm, followoval pohyb míče, nebo respektive šel tam prostě i za cenu toho, že se nic nestane. Van Dijk to vypustil, počítal s tím, že už to prostě SURS promění a Messi byl odměněný za aktivitu bez míče, která by nebyla vidět, pokud by se k němu míč neodrazil. A v momentě, kdy se k vám míč odrazí, jste za hrdinu. Klopp se na to pokusil zareagovat ofenzivnějším střídáním, když do hry poslal Firmíňa a následně také Origiho. Přešel na formaci 4-2-3-1 s velice ofenzivními hráči a jasným cílem. Vstřelit tíženou branku na hřišti soupeře. No ale pak přišlo tohle. Absolutní dokonalost v podobě Messiho. Přímák z dálky zakrucený do šibenice branky Alisona a dokonalost, genialita, fantazie a pro tohle nemám slov. Prostě, prostě Messi. Úžasný, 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 úžasný. Hned z rozehrávky ale mohl snížit Firmino, jenže jeho střelu vykopl z brankové čáry Rakitič a u Salaha už jsem si byl jistý, že míč doklepne do branky, ale v dokonalé šanci trefil slabší pravačkou pouze tyčku a to jenom dokonalo tu smůlu, kterou měl Liverpool v tomhle zápase. Celý dvojzápas mohl úplně ukončit Dembele, který měl 100% šanci, ale střela mu nesedla a trefil pouze stojícího Alisona. Výsledek 3 je z mého pohledu hodně krutej a i nezasloužený, protože Liverpool hrál s Barcelonou vyrovnanou partii, spíše mi přišlo, že byli lepší, ale hraje se na góly a když v týmu máte Messiho, tak máte šanci na vítězství mnohem větší. To je prostě realita a Messi svou individuální genialitou dokáže ten zápas vyhrát. A je jedno, jestli je Liverpool nebo Granada nebo prostě kdokoliv. Nevím, co by se muselo stát, aby Barsa tohle ještě pustila, ale jak říkám, nikdy nevíte, stačí si vzpomenout na zápas s AS Řím, kde to taky vypadalo jako vyřízená záležitost, ale nakonec šli dál Římané. Osobně ale preferu Barcelonu, která má fantasticky našlápnuto do finále a už očekávám, že tohle z mýho pohledu musí jako dotáhnout. V brance týmu týdne jsem zvolil Štegena, který udržel čisté konto proti Liverpoolu a předvedl několik klíčových zákroků. Ať už to byly šance Milnera nebo Salaha, tak Barcelonu několikrát podržel a pomohl svému klubu k vynikající pozici do odvety. Pravého beka zaujme Weltman z Ajaxu, který toho sice směrem dopředu příliš nepředvedl, ale byl vynikající při bránění, když pětkrát vyhrál hlavičkový souboj a třikrát byl úspěšný v osobním souboji. Jeho strana zkrátka byla zavřená a hráči Tottenhamu měli smůlu. Prvním stoperem bude Piqué z Barcelony, leto zažívá parádní sezonu, což potvrdil i včera proti Liverpoolu, nejenom že byl vynikající směrem dozadu, ale zároveň klidný při rozehrávce a i díky němu se Barca několikrát dokázala vymanit z aktivního pressingu. Kolegu uprostřed obrany mu bude dělat Daily Blind. Ve většině zápasů letošní sezóny ligy mistrů hrál skvěle, ale proti totnemu dokonce dokázal zastínit i svého kolegu Delikta. Šest úspěšných hlavičkových soubojů, čtyři vítězné obrané zákroky a fantastická práce s míčem při rozehrávce. Je na něm vidět, že hrál velkou část kariéry v záloze, protože pro způsob, jakým hraje Ajax, je naprosto klíčový, aby střední obránce byl silný s míčem na noze a to Blind splňuje naprosto dokonale. Pozici levého beka zaujme Jordi Alba, připsal si asistenci úvodního golu zápasu, když krásným centrem našel Suareze, celkem pro své spoluhráče připra připravil tři gólové šance a celý zápas létal po křídle jako blázen. Jeho energie je snad nevyčerpatelná. Defenzivní záložník bude v mém diamantovém rozestavení De Jong, který znovu ukázal, proč za ní Barcelona vysázala tolik peněz. Dokonalá rozehrávka a práce s míčem pod tlakem je v podání je v jeho podání naprosto příkladná a perfektně se hodí do Barcelony. Hráči Tottenhamu pouze běhali okolo něj a Dion rozdával přihrávky na své spoluhráče případně se ve složité situaci dokázal uvolnit i individuálně. Pravý střední záložník bude Sisoko, utkání s Ajaxem sice začal na lavičce, ale v momentě, kdy přišel, tak se změnil feeling celého zápasu. Tottenham byl od té doby mnohem nebezpečnější a především jistější ve středu pole. S jeho silou a energií dokázal převalcovat zálohu Ajaxu. Na levou stranu Diamantu jsem vybral Vydala z Barcelony, možná neúplně nápadný hráč, který by zaujal všechny diváky, ale svým agresivním herním stylem dokázal zatlačit na záložníky Liverpoolu, vyhrál pět osobních soubojů a byl to právě on, kdo poslal 50-metrový křížný pas a přesunul těžiště hřiště na druhou stranu. Kdyby ještě proměnil svou šanci, řekl bych, že hrál dokonale, ale i přesto, že ve velké šanci selhal, tak odehrál z mého pohledu skvělý utkání. Podrotový záložník bude Van de a z Ajaxu, Stejně jako ve čtvrtfinále proti Juventusu, tak i tentokrát se stal gólovým hrdinou kdy střelil jedinou branku útkání. Celkové pro své spoluhráče vytvořil dvě golové šance a v pozici ofenzivního založníka byl neustále volný pro kombinaci, což způsobovalo s pomocí tadyče přečíslení uprostřed hřiště. Prvním útočníkem bude hráč kola Messi a vedle ní jsem vybral Salaha, který sice nedal gol ani asistenci, ale svou největší šanci za, a ještě k tomu svou největší šanci zahodil, ale celý zápas byl extrémně nebezpečný a i když se mi ve spoustě zápasů toho znelíbil, tak včera odehrál vynikající a zkrátka, když se něco dělo, šlo to přes chybela Chyběla tomu pouze gólová tečka. Pokud se ti video líbilo, dej tam like, odběr, zvoneček, mrkni na náš gaming účet, protože v momentě, kdy vyjde tohle video, tak budeme live, no záleží, kde nejí koukáš, ale jestli nejí koukáš v momentě, kdy vyjde, tak my od 6 do 9 budeme live streamovat manažera. Tak hned, kdo koukáš tohle video, nebo jak posloucháš tohle, tak můžeš rovnou přejít na manažera. Pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj ahoj.